jsem totiž homosexuál. Motherfucker! Rozhodně bez helmy, no. No, takže tady to všechno začalo. Tady jsem odšpuntoval první šampaňský a zapálil první cigáro. To bylo v roce 91, když mě bylo 13. Tak na zdraví, oši. A kde jste byli vy? Když mě bylo 13, tak byl 91. No. A v 94. jsem byl na kapele Beastie Boys, která mě trošku modelovala do té scény. Hip-hop, punk a tak dále. To byly krásný léta. No, tak už je to nějaký pátek. 2012 Red Bull Pump Riders. To tehdy byl první oficiální závod v pump tracku u nás v České republice. Tam jsem se možná jako rozhodl, že bych se tomu věnoval trošku víc a na to konto se mi podařilo před pár lety dostat franšízu z německé firmy a s parťákem, s mým kolegou nynějším jsme do toho šlápli a tady jsme u mě v Benátkách na Nizerou postavili pump track, takže jsem strašně rád, že se mi to povedlo a mám radost, když sem přijedu a ty děcka mají radost a všichni si to užívají a lítají tady od rána do večera a plnějí si svý sny, jako jsem si ten sen splnil já. No, jinak já tady vlastně osobně taky trávím čas, protože je to super pohyb. Vlastně když potřebuji rychle jakoby se vybít nebo si udělat nějaký rychlej prostě trénink, tak si sem zajedu na půl hodiny, zajezdím si na kole na skateu, počilu tady s dětma, veď pokecáme, uděláme si nějaký fotečky a zase jedu vysmátej domů, takže to byl i důvod, proč jsem to tady chtěl mít, protože se dá jezdit celou zimu a ty zimy jsou dlouhý a moc mě nebaví a než trávit nějaký čas posilovně, tak tady prostě se dá jezdit, tak vidíš, je polovina listopadu a děti tady jezdí pomalu v krátkých tričkách, takže to je bomba. Jsem tady každý den, protože tady trénuju. Víc jsem se toho tady naučil a jsem rád, že se to tady postavil. To tady je nejlepší park. No. Tady jsem se naučil třeba manuály, skoky, všechno. Třeba jdu ze školy domů, najím se a jdu hnedka na pump track. Mě to tady baví. Děláváme spolu sérky. Už nevím. Pump track vnímám hlavně tak, jako že ty lidi se můžou odreagovat, že je to pro ně hlavně zábava než nějaký drill. Letos jsme postavili 10. stavbu, z čehož mám obrovskou radost a myslím si, že za chvilku to bude stát v každý vesnici, protože to vnímám tak, že ty lidi, kteří tady jezdí, ty uživatelé, jsou vlastně ve formě. Nejsou tlustý, nejsou hloupí. Prostě pump track je zdravý, takže pojďme do toho společně. No, tady jsme v Benátkách nad Jizerou, vlastně nový sportoviště Bicross, respektive ne úplně nový, ale furt upgradeovaný, takže tady se o to hodně místní klub stará. Dokonce se tady letos odjel evropský pohár, velmi, velmi povedený. Tady mi vyrost kluk, tady mi jezdil 6 let v místním oddílu a mám strašnou radost, že šel vlastně v mých kolejích a dokonce se stal mistrem republiky. Teď už Bicross nejezdí, občas se mnou jezdí na horském, ale když na to vzpomínám, tak vlastně Bicross, já jsem začal jezdit v 85., což tehdy vlastně byl obrovský boom. Vznikaly dráhy na každé vesnici a jezdilo to 2500 lidí. No a ta dráha už teda bohužel v Benátkách neexistuje, je z toho fotbalové hřiště, ale tady jsem strávil hodně času a bavilo mě to a je občas zajedu se podívat na závody, že jsou tady a nebo se jen tak zhoupnout. Takže Bicross je základ, naprostý základ všech dalších disciplín, ať jsou to prostě závody v downhillu, ve forecrossu, v cross country, v trialu nebo třeba motocross. Hlavně to, co si člověk navnímá v tom chumlu těch 8 lidí, tak potom jako si dokáže využít třeba v klasickém provozu v autě nebo na motorce prostě a tak dále. Je to fakt
super disciplína. Jsem se díky Bikrosu vlastně dostal i za moře, což bylo super, protože Amerika v té době jako tam málo kdo byl, málo kdo se tam dostal takhle z těch sportovců a já jsem tam vlastně ve 13 nebo 14 letech odfrčel sám a to mě hodně jako postavilo na nohy. Rozšířil jsem si samozřejmě obzor, že jo, viděl jsem prostě konečně takový ty hvězdy, že jo, ty amíci prostě nabušený, který jsem znal jenom z časáku. A byl to super zážitek, ačkoliv jsem se teda neumístil nějak zrovna moc významně, tak mě to trošku osvobodilo v tom, že už jsem se nebál vycestovat sám, prostě opustil jsem takový to břímě těch rodičů a začal jsem trošku si tvořit tu svoji vlastní cestu. No a vlastně vydržel jsem u toho 10 let, takže si myslím, že ten konec zapříčinil taky takový ten odchod toho takovýho toho boomu, toho Bikrosu, kdy se do toho právě prděli ty rodiče a začaly tam být takový ty žabomyší války a takový ty zbytečnosti okolo, které jsou v jiných sportech, že jo. A to nás přestalo bavit. Takže já jsem si dal rok pauzu, mrknul jsem se taky trošku na jiný sporty. No a přišel dual slalom, že jo. Přišel dual slalom a trošku víc takový jako rock'n'roll, víc jako svobody. Dobrá muzika, že jo, v té době prostě mě bylo 17 nebo skoro 18 a to víš, prostě to chceš zažívat něco novýho, takže skvělá parta lidí, uvolněný naprosto, prostě legrace. No a tím, že jsem měl takovýhle zkušenosti z toho Bikrosu, tak jsem to tam okamžitě prodal a zašlo to lítat, no, takže tam se to proláklo, ten To, co jsem se naučil za 10 let, jsem tam během jednoho závodu prodal a dostal jsem prostě bajka, což jsem nikdy nedostal, že jo, od nikoho. No a začalo to, no, rok 96. Takže tohle to je hometown Benátky nad Jizerou. Můj hud. Tady jsem se narodil, tady umřu. Teda doufám, že ne, protože Marozana Never Dies nikdy neumírá. To doufám, že už všichni víte. A jestli ne, tak se to všichni dozvíte právě připravovaným dokumentu o zrodu MTB, ten, co slaví každý den. Premiéra březen 24. Vlastně ten průběh, ten přechod z toho Bikrosu na ty horský byl vlastně naprosto přirozený, protože to byla nová vlna, new wave, jak říkají amíci, protože jsem byl v Americe, tak tam jsem se to naučil. No a přišlo to jak blesk z čistého nebe, prostě v druhém závodě už jsem oblíknul dres a měl nový kolo a rok potom jsem se stal profesionálem, protože jsem vyhrál mistrovství Evropy v dual slalomu ve Špindlu. To se psal 98. rok. No byl to prostě hrozný vstup nahoru mezi vlastně ikony, který jsem vždycky strašně jako respektoval. To byl třeba Steve Pete nebo Greg Minár, Cedric Gracia, se kterým jsem jezdil Bikros, že jo, 10 let. A takovýhle koni, tak najednou jsem s nima stál na startu a bavil jsem s nima o ženských, viď? A o tom, kterou značku piva má nejradši. No a u toho jsem vydržel strašně dlouho, no. Minimálně 10 let jsem jezdil downhill, dual slalom, světový poháry, mistrovství světa. No a mezi tím prostě se staly různé věci, jako vesměs veselý. No a mimo to prostě jsem tady v Benátkách působil, že jo. Trénoval jsem tady za barákem, prostě za Benáteckým zámkem, což je docela legrace, protože takovýhle pidi kopeček, který tady máme a dá se na něm dělat spousta legrace, jak tady vidíme na obrázcích, že jo. No a trénoval jsem tady prostě na ty různý city downhilly do Lisabonu nebo dokonce na Red Bull Rampage, což je teda úplnej unreal, protože tam dole je taková skalka, kterou jsem skákal mezi stromy a rozbíjel si tam tlamu. No ale vlastně ve finále to bylo všechno dobře, no, jak se to tady dělo. Takže pak jsem postupně jako přišel na to, že v horách je to trošku lepší. Začal jezdit na různý soustředění zase do Ameriky, tam mě to vždycky lákalo. No a pak jsem se staral o Špindl Bike Park, že jo, spoustu let a tak nějak se to všechno formovalo. Zkoušel jsem další a další věci. Třeba bungee jumping na kole mě bavil. Takže
jsem se hledal tak dlouho, až jsem se našel ve Forcrossu, no, tady v nejlepším týmu na světě, kde jsem 5 let působil s Tomášem Slavíkem v týmu RSP Racing Team a tam se teprve dělají věci. O tom ani vyprávět nemůžu, protože to by nikdo nepochopil. No a skončilo to vlastně tak, jak to skončit mělo, no. Takovým tím věhlasným předjetím na wallrideu na JBC Revelations. Tomáš pořádá a ten rok vlastně Forcross skončil jako oficiální disciplína pod UCI a já jsem si řekl, že vlastně je taky na čase si zbalit hračky a začít se věnovat něčemu jinému, takže jsem vzal do ruky lopatu a začal jsem házet. No až jsem naházel tady ten benátecký pump track. Dneska jako zpětně podívám, tak mi to vlastně všechno dělá radost. Prostě přijdeš na pump track, tam se děti bavěj. Přijdeš na bikros, tam jezdí skoro 100 dětí, prostě pod licencí. A pak přijdeš do lesa, že jo, a tam je to ve finále stejně nejlepší, protože tam prakticky nepotkáš nikoho a to mě taky baví, takže mě všechno je v pořádku. Svět je ještě v pořádku. Jenom si to někdo umí pěkně zkazit, takže doporučuji sportovat a studovat tyhle ty věci od A až do Z, je to paráda. Podíváš se, zabavíš se, párkrát si zlomíš ruce, nohy a zase se na ně zpátky postavíš, jo? Když máš štěstí. No a hlavně můžeš fungovat dlouho. Chce na mě podívej, teď mě už je skoro 50 a šlapů na krk 18-letým klukům. Mám 2 děti, zdraví koňařku Áňu, fotbalistu Áďu a joginku Moniku, ženu. A tímto je zdravím a děkuju, že můžu být tady takhle happy, jak 2 grepy. Takže nashledanou, přátelé. Vidíme se v pekle. I can never see your blood.